Čauky lidi, já jsem Jarda, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude z Minecraftu. Když tak už předem se vám omlouvám za to, že dlouho nevyšlo video. Bylo to proto, že jsem neměl moc času. Byl jsem týden na dovolení a tak dále. A proto toto video teda doufám, že bude lepší. A prostě za to, že dlouho nevyšlo video, tak tam prostě ten like mrskněte, prostě tam ten like mrskněte, jo. A my jdeme na to. Jestli budete chtít, bude víc dílů, oznámíte mi to tím. Napíšete to do komentářů, anebo dáte like. Nebo odběr, no. Každopádně nejlepší by bylo, kdybyste dali všechno 3 a prosím, budu teda doufat, že se vám toto video bude líbit a že dáme pro další video 5 lajků, ale budu rád samozřejmě, když jich bude víc. Prostě 5 lajků pro další video. A můžete říct svým kámošům, aby se na mě koukali, dávali lajky a odebírali, budu za to fakt moc rád. Jo a teď teda doufám, že toto video se vám bude líbit, když teda dlouho nebylo. Za to se vám fakt hrozně omlouvám. Já bych si teda pro začátek natěžil aspoň 17 dřeva. Nevím, kolik stačí na start planku, ale to je jedno, tam natěžím si 17. Dělej. No, 17 mi bude zatím stačit. Nechápu, proč je noc, ale to nebudu řešit. Jo, když tak jsem se kouknul trochu po tady tom světě, takže jsem se jako prostě tady trochu takhle běhal, no. Teď bych si samozřejmě šel vykraftit krafťák. To je divný, vykraftit krafťák. Prostě, mohl bych si udělat dům na stromě. Lidi, říkám vám, prostě je to podle vás, jestli budete chtít další video. Je to prostě na vás. Nezapomeňte na to. Teď si dám krátce. Udělal bych si teda odstřelené a prosím bych si udělal odstřelené. To si to tady poskládám v tom inventáři. No. Ne, proč mu udělal ty další? Ono fakt začíná noc. Já vlastně teď doufám, že vám nebudu vadit, že si dám, aby byla noc, teda den. Doufám, že vám to teda vadit nebude. Lomeno time set day. Já mám uhrál tam toho kostlivce, který tam byl. Je docela dobrý, že tady máme bambusy a různý ty modrý kytky. Teda modrý spíš se dělá barvy do modrý. A to znamená, že tady jsou ty modrý, protože já modrou barvu mám nejradši. Šel má těžit ještě těch bambusů. Co je tady to? Jo. Taky k tomu videu ještě chci říct, že bych chtěl poděkovat youtuberovi Stefy Friends, že vlastně on taky natočil video můj názor na youtubery. A tam řekl, že prostě jako já jsem jeden z dobrých youtuberů. Ten, kdo mě odebírá, tak mě
tak určitě myslím, že mě, jako taky si myslíte, že jsem dobrý youtuber a právě po mně jde zombík. Já chci, aby zapal mě. Díky, já zapálím to. Ne, já jsem ji nezapálil. Já nechci, aby šel po vodním kostýmu. Jo, super. Nechce. Ne, dostal se dobrý. Au, kostýmu. Já jsem hodně. Koukejte, on na mě kouká. Vůbec po mě nestří. On mě nevidí. A tady je zatím dobrý, že můžu uvést totiž nejáně. Jak si to tady ohraničil zatím pro začátek. Počkat. Ten krafták bude trochu čouhat z domu, ale to nějak nevadí. Tak tady, takhle jsme. Dvě, tady je 100%. Tady taky dvě. Kdybyste chtěli, tak budu natáčet i jiný hry. Ale prostě mě Minecraft baví. Jako můžu natáčet jiný hry. Já s tím problém nemám. Je to na vás, jestli budete chtít, aby jsem natáčel jiný hry. A to fakt jsem nechtěl dát, protože to tak vykupu. Zatím si to střihnu. Tak jo, a nějak jsem to tady polovičně, teda jako nepolovičně dostavil a ještě bych to tady nějak udělal, třeba schody, že by, nevím. Teď bych chtěl nejradši něco natěžit, nějaký kámen. A můžu tady zabít slepici tou slípkou. Tady ještě bych zabil krávu. Krávo, pojď sem. Ne, pojď sem. To dvě kůže, což je super. Teď tady tu malou slípku, takhle do hlavy. Bum. Což je vedle. Jo, dobrý. Ježišmarek, kde bych natěžil to? Ten kámen, já se prostě prokopu ke kameni. Jo. Já už chci stone. Jo, stone. Bude tady ještě nějaký stone? Jo, tady stone. Tak, stone. Já bych těžil asi dokud mi nedojde ten klon. Ale nevím. Asi natěžím tak aspoň třeba 20. Tak asi víc než 20. Dáme 25. Teď se musíme vykopat. Vždycky se vylezla kráva. Už ho vidím. Já nevím, jestli mám zabít toho kostu, ale já nechám, když se najím. Já jsem neskočil na ten strom. Tak já znovu. No. Ne. Já jsem tak zbrklý prostě. Já bych si udělal pár věcí.
ještě bych si nechal půjčit. Maso. Pes vemu. Kobyl a maso. Mám sem. Teď si ještě tu pes položím sem. A tohle bude pro dnešní video ode mě vše. Já se s vámi loučím, takže čauky.